a bird on a tree. I'm just sitting here, I got time, it's clear to see. Zdravím vás, mý milí Kentáni, a vítám vás u dalšího dílu ze série her dávných, ale i těch současných. My se opět společně podíváme na další pokračování hry Wolfram, doufám, že během těch 20 minut zvládnu opět další level a nebudu moc umírat, abych se tu nevstekal. No a já doufám, že stejně jako u minulého videa se i u tady to videa budete bavit a tahle herní série vás neomrzí. No a my se teda pomalu a jistě pustíme dál do hry Wolfram. Autosavem, kdy máme bohužel stále jenom 1% of life. Doufám, že to nějakým stylem bude přežít. Jdeme na to. Jaký životy? Teď jsem to měl hodně těsný. Život. Tak jo, uvidíme, co se stane. Tady tomu nevěřím, protože si myslím, že tady někde je ještě pes. Těhle těch si myslím, že je taky pes ještě. Naživo, věděl jsem to dobře. Uvidíme, jestli nám tenhle život pomůže. Teď už máme o 10 lajků víc. Že by nějak extra pomohl, no tak jako přežili jsme tu ránu. OK, uvidíme, co bude dál. Někde nějaký život? No, dveře, všude dveře. Dobře, riskneme to. Pačic, tak do těch dveří teď nejdu. Dobrý, touhle taktikou by to možná i šlo. Než získám nějaký životy, ale tady nikde nejsou životy. A ne, kdyby se mi zrovna chtělo tyhle ty dveře otevírat jen... dobrý. Tak tohle to budou zrovna nějaký jiný cely, tak tady bych mohl nabrat životy. No, tak takovýhle místo jsem potřeboval. Se neříkám, že je to nejvíc liveů, co mi to dodá tady. Ale jsem skoro na polovině, tak lepší než nic a než předtím. Tak, tamhle dozadu musím jít, takže zkusíme ještě tady, co najdem. Jaký bude, tam ten vypadá jinak. Ty hajzla jeden.
Jo, ono to je takhle dvojitý. Bazerant. No a já jsem zase skoro bez života, kurde! Tak tady, aby se neřeklo, tak bazeranti byli tři. Jestli něco podobného bude i tady, tak to jsem v háji. Parčit! Musím být rychlejší v tom míření. Takže jsem prvně mrtvej, OK, dámy a pánové. I to se stává a opět půjdu s jedním životem, protože jsem si to nikde neuložil. Když je někdo chytrej, tak dopadá tak jako já. Kde se tu vzal tenhle kunďák? Odkud vyběh? Chyba v Matrixu, ne? První nějaký životy dodáme. Náboje dodáme. Pokračujeme. Zatím to jde v pohodě. Do prdele, vole! Pardon. Kde se vzal? Kde? Já ho zabil jako když sednul. Tak, tady je to vystřílený. Pokračujeme. Jdeme na to parajta. Teď to šlo možná líp, než jsem si dokázal představit. Tak a budeme mít doplněný životy. Dokonce to vypadá, že jich budu mít víc, než jsem měl předtím. Že se možná dostanu i na tu polovinu.
Tak teď bychom to mohli přežít. A já si to teď uložím, než půjdeme dál. Kdybych aspoň nebyl levej, že jo? No tak náboje nejsou zrovna to nejvíc, co potřebuju teď. Zrovna se mi to posralo, že mám zase 8 HPček, no, takže asi zase zdechnu. Musím být rychlejší. Shit, on to oběh asi. Když budu šikovnej, vole, a nebude ze mě idiot, tak je to v klidu, ty vole. Ale nesmím to zase posrat. Je to nechal žít oba dva, vole. Nechci nadávat, jo? Takže se snažím být ještě v klidu. Ty vole, já jsem fakt levej. Karol, jsi ty idioté. Místnost jako kráva a nic tady. NE! Yes. Zajímavý zase level, ty vole, začínám u něj ukat vsteky. A ta hudba do toho super. Zkusíme modrý. Jak to, že je tak... Ach jo.
Tak jo, teď už to musím dát, ty vole. Už vím, kde ten hajzl je. Co to životy? Tady se bude zase střílet 206 vteřinu. Probádáme i další část mapy. Teď nechápu, jak ten jeden zemřel, ale budíš. Tohle je fakt na zabití. Ještě nemám ti vyřízený ani tyhle. Zase s 9% a ty vole. Jak to máš asi takhle přežít? Vole. Potřebuju životy. Píče. Jediný mě napadá vysrat se na tyhle ty. Stejně tam piču dostanu. Takže takhle prostě mi zůstane kolem 26.
Když půjdu tamhle, tak to jsou dva. Píči už! Nic, tak to zkusím bez tamtěch. Prostě na to člověk musí jinak. Ty vole, tady jich bylo zás. Já chci životy. Náboje furt sami. No jasně. Já prostě nedám ten level. Prostě jsme skončili, dámy a pánové, byla to krásná hra. Nejsem tak rychlej střelec, no. I když už toho začíná mít tady opravdu plný zuby. Na tam ty dva se teď vykašlu, zkusíme to jinou taktikou. Stejně hovno, vole, z toho. Tak já nevím, vole. To prostě nejde. Zkusíme místo, kde jsem ještě nebyl. Ty vole. Prdele už!
Ještě je tam ten. Můžeme jít z druhý strany. Já ho zabil. Hezky. Já věděl, že se nemám radovat předčasně. Vole. Bojím se každýho pohybu. Pohybu! Máme životy. Takže nezapomenou na nejdůležitější věc celý hry. Ve chvíli, kdy máš životy. Uložit si to. Ačkoliv je pravdou, že jsme neprošli vše. Do prdele! A měl jsem ho, kurva! Přestávám na to mít nervy, dámy a pánové. Konečně. Konečně nějaká jiná zbraň. Klíč. Klíč sice nevím od čeho, ale máme klíč. Dvě procenta. No jo, tak to jsem si nepohlídal tohle, jsem vůl. Tohle bylo mojí chybou. A mohl jsem si možná uložit ve chvíli, kdy jsem získal tu zbraň. Nevadí. Tam mi každopádně zůstalo víc. Tak. Lidi bude tamhle pod stresem. Thank you.
Jednoho jsem zabil, no. Dobrý, tam je prvně to jídlo. To prdele! Opravdu už. Co to kurňa? Musí padat jak hrušky, ne? Ta hudba už mě taky sere. Tak. Už je po nasrání. Máme před sebou level, ale já udělám poslední věc, mám to tady uložený, ale jenom zkusíme, když máme tohle vybavení, jestli by nám teďka nešel dozabít i ty ostatní. Zkusíme to v rámci posledních rychlejch minutek před koncem tady toho dílu. Doufám, že příští už se tak vstekat nebudu. A Izol nějak se mu nechtělo zdechnout. Zkontroluji si to tady všechno. Taky zajímavá chodba tady, ty vole. Dveří tři prdele. Chceš mi říct, že jsem sem šel jenom kvůli tomu, aby mi tady zabili a... Nic tady nebylo? Proč mi přijde, že když nemíří, tak ta zbraň střílí rychleji? Poslední pokus. Teď už vím, kde tam zase nějaký jsou, takže poslední pokus a zkusím to bez míření. Přijde mi, že ta zbraň střílí rychlejc a pak jdeme do dalšího levelu. Já myslím, že vy už se těšíte sami nakonec. Víte, že vesměs u konce jsme. Jenom to pokouším hecnout z toho hlediska, že bychom došli ještě kousek dál. Nebo došli dál. Ono to ani není tak, že bychom došli dál.
jako spíš to, kdyby jsme si nazbírali nějaký skóre. Zase health jedna, vole já. To mě předtím nenapadlo. A tak já očekával všude enemáky. No, takže jdeme do dalšího levelu. Nebudu jich mít dost zabitejch, ale bohužel. K tomu hlavnímu jsme se dostali. Ale jsem jenom na 50%, ani ne, vlastně 44%, tyjo, enemies. Tak to, to mě mrzí, dámy a pánové, omlouvám si, že tenhle level nebyl zrovna skoro 100% jako v tom předchozím případě. Bohužel. No a u dalšího dílu Wolframu se na vás těším. Zatím se mějte krásně, dámy a pánové, a čau čau, Kentáni.